Využití gonometrických funkcí. Gonometrické funkce sinus, cosinus, tangens a cotangens se používají v pravoúhlém trojúhelníku pro dopočítávání buď to stran nebo velikosti úhlu. Já si tady nakreslím pravoúhlý trojúhelník. Popíšeme si tady všechny strany, vrcholy a úhly. Tak a teď. Vy si vždycky budete muset sestavit správně vzoreček pro ten sinus, cosinus, tangens a cotangens podle toho, jaký zadám trojúhelník. Ty vzorce jsou, že sinus úhlu alfa rovná se a lomeno c. Ale když já vám zadám jinak pojmenovaný trojúhelník a nebo dám pravý úhel jinam než k vrcholu C, tak si ten vzoreček budete muset sestavit sami. A to já vám tady teď ukážu a vysvětlím, jak se to dělá. Sinus, si budete pamatovat, že sinus toho úhlu je vždycky protilehlá strana ku přeponě. Kosinus je přilehlá ku přeponě. Tangens je protilehlá ku přilehlé a kotangens je přilehlá ku protilehlé. Co to vůbec znamená? Tak koukejte. Když si vezmu tenhle úhel alfa v tom trojúhelníku, tak sinus úhlu alfa je. A teď. Protilehlá strana k úhlu alfa je naproti, takže to je ta strana A. Q. A pak je v tom vzorci přepona. Přepona je vždycky proti pravému úhlu, takže Q C. Když po vás budu chtět sinus úhlu beta, tak sinus úhlu beta je, a zase protilehlá strana, takže B, Q, přeponě, takže C. Tak, když budu chtět se skládat kosinus, počítat pomocí kosinu. Kosinus úhlu alfa je. Kosinus je přilehlá ku přeponě. Přilehlá strana k tomu úhlu je ta druhá. Přepona je vždycky ta proti pravému úhlu, takže nic a mám na výběr dvě strany. Ta naproti je protilehlá, ta u ní je přilehlá. Takže kosinus alfa je přilehlá, takže B, Q a zase přeponě, Q, C. Když budu chtět sestavit třeba tangens bety, tak najdu betu a vím, tohle se naučíte naspamět, vím, že tangens je protilehlá ku přilehlé, takže najdu protilehlou k betě, to je Bčko, ku přilehlá k betě, ku Ačku. Tak, teď vám ukážu, jak se to změní, když ten trojúhelník jinak popíšu. Když budu mít ten trojúhelník takhle a ten pravý úhel si dám tady k Ačku, tady bude strana A, tady bude strana B, tady bude strana C, tohle to je beta. Tak a já teď chci sestavit vzoreček pro sinus toho úhlu beta. Takže budu psát, že sinus beta je a sinus vím, že je protilehlá ku přeponě. Takže protilehlá, to je Bčko, Q, přeponě a přepone proti pravému úhlu A. A teď koukejte, tenhle sinus vypadá jinak než tenhle sinus. Proto vy se musíte naučit tady ty poučky, co ku čemu, a pak si to seskládat přesně podle toho vašeho trojúhelníčku.